pokračovat 26 000 trofejí, takže to je další krásná, neuvěřitelná hranice. Je to mnoho rokesát, jdeme rovno. Vaš oblíbený to dneska máme tady další video ze hry Brawl Stars. Dneska tady máme konkrétně další push a to na 26 000 trofejí. Ano, chybí mi teda posledních 5 trofejí, takže už by to nemělo být snad problém, už tady ten push točím po třetí, nejdřív jsme to točili v duech, tam jsme spadli. Potom jsem to točil ve 3v3, tam jsme taky spadli. Oh, nemá talent! Tak teď jsem se už to rozhodl dotočit v solech, protože ty jsou prostě spolehlivý. Minimálně tady hraju sám za sebe, takže tady nemám na co naštvat. Minimálně tak asi na kempery, na sebe a na teammatey. Každopádně určitě dej odběr, like, odběr je zdarma, je to takový to červený tlačítko, moc mě tím podpoříš, připojíš se k mému kanálu a budeš dostávat novinky a informace, kdy a prostě kdy vyjde video a tak. Každopádně můžu taky sdílet, můžu taky zakoupit legendárního Shena, protože potom spolu natočíme 1v1 video a dostaneš mega moc výhod, třeba že budeš v dalších možných videích, jako jsou třeba členské války, budeš mít oznaky vedle jmén a taky speciální emotikony. Každopádně už tomu budu dokecávat, jdeme zapnout první hru, je to teda na 1/3 místo, aby jsme měli 26 001, každopádně máme tady teda na začátku první bedničku, nahoře teda je Leon a tady je Colt. Takže teď jsme se teda vyhnuli, máme tady zase teda Leona. To zase není dobrý start tohle, protože teď nás tady úplně odradili od toho, aby jsme šli na střed pro ten splash. A ten Leon tady bude celkem asi ještě dost dlouho štvat, takže se půjdu vyhýlovat. Doufám, že tady teda nebudou nějaký kempeři, to mě celkem naštvalo. Dobrý, jsme teda celkem vyhýlovaný, tady jste ještě dohýlu za tady tu skálou a toho Leona teďka musíme si škvařit. Jo, ok, tak na Leona prejna. A tady bojím, že tady teďka někdo bude, takže to není dobrý. To není dobrý, takže to lívujeme. Radši. Ok, dali jsme mu tam ještě hity. Čtvrtý místo, ok, zatím, takže plus 4. Teď nám chybí teda dvě trofeje. Ne, počkej, jedna. Potřebujeme ještě, aby jeden umřel. Jsem tady teda já, Leon, nejspíš Stu, ano, a ještě jeden nějaký člověk, tady mu, jo, máme to, ok, to bylo celkem zdarma, jelikož nás tady celou dobu nahání tady ten zmetek, ale ok, máme to naštěstí, takže good. Nevím, asi tady to nejspíš nezakončíme prvním místem, jelikož možná tady Leona zabijem, ale máme tam stále toho Stu na středu, který bude asi hodně Pavrově nevyvážený, takže to bude asi špatný. Ale tak asi počkáme si, než se asi nějak pobiju. To teď takhle krásně půjdem proskoumat. Jo, on asi bude na střelu podle mě. Aha, Colt dokonce, takže on zabil toho Stua. Oj. A má ultinu. Tady to byl klon. Nevím, jestli nemá teda ten Leon ultra, aby se tady najednou neobjevil, ale myslím, že ten Colt má tam, ne, tamhle jde, ok. Leon má ultra. No. Tohle není dobrý. Ten Leon to tam uhrál. Ok, no tak máme teda 26 001. Další krásný megabox pro další legendu. Tak jo lidi, já vám teda moc krát děkuju, že tady ten krátký push zhlédli, jelikož mi není moc dobře. Mám koronavirus, takže bohužel. Jinak každopádně dejte like, odběr, sdílej, odebírej, mějte se krásně a zase někdy ahoj.